Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, o kterém si budeme vydat o tom, jak jsem po prvních 100 kilometrech spokojený se Dualtronem Achilleus a jestli jsem na něm udělal nějaké úpravy. Pojďme na to! Dualtron Achilleus ve vytuněné verzi od unikultechu.cz. Musím se přiznat, že mé nadšení stále neopadlo. A naopak se malinka to zvedlo. Tak, tohle video bude zase takové trošku povídací a doufám, že vám to nevadí ty kecací videa, protože mě to baví občas tak jako si s vámi pokecat a nefrý jako jezdit. Takže je to příjemné. Tak, první, co jsem udělal, to bylo jako naprosto nezbytné, je to, že jsem vyměnil ty originální dualtronácký gripy, který jako nejsou špatný, jsou docela měkký, jsou docela pohodlný, ale za prvé jsou černý, že? Když je koloběžka černo-červená, tak přece na to nebudu mít černý gripy. A za druhé nejsou kulaté. A než takový kulatý, to člověk může lépe chytnout. V místním cykloshopu mi doporučil pán vlastně silikonové, že to prodal všem svým známým, co tady mají od něj kola, že jsou s tím všichni hrozně spokojený. A ano, musím říct, že jsou opravdu velmi pohodlné. Ty gripy mě stály, já nevím, 300. A je to upgrade, který mi třeba o 10% zlepšil zážitek z té jízdy a třeba o 20% zlepšil to ovládání. Je to upgrade, který stojí 0 prd a je vážně výrazný. Když jsme u těch řídítek, tak jsem si tam teda nasadil od Carbon Neva představec, který je o dost kratší než ten Cruzis, jestli se nepletu, co tam dával Tomáš z Unihultechu. Ten Cruzis jako nebyl špatný, ale už mi prostě přišlo, že ta řídítka jsou jako moc mimo tu osu. A tím, že se tam dal vlastně ten kratší představec, tak ta jízda je pro mě osobně taková jistější a mám z těch řídítek takový, řekněme, o dost pevnější pocit, což je určitě plus. Pak jsem se tam teda dal brašnu. Hele, já mám pocit, že na těch dualtronech ty brašny prostě vypadají blbě. Jako fakt doslova blbě. Ta brašna je tam jako pěst na oko, ať je to zepředu nebo zezadu. Reálně tam mám jenom kvůli tomu, že teď vnímám nějaké věci, které tam potřebuju mít, ale snad budu radši vozit batoh, než mít tady tu brašnu. Jinak, co neustále miluju, jsou tyhle ty široký 680 mm dlouhý řídítka. To je prostě báječný. A musím říct, že jak mám tady 680 na Hugovi 700, tak se na to fakt zvykám a asi začnu být jako velký propagátor širokých řídítek a velký hater úzkých řídítek. No, pak jsem si dopředu přidal Citylko Nebula, protože když na té koloběžce člověk jako jede, tak zepředu, když třeba proti vám jede nějaký auto nebo něco takového, tak jako ta koloběžka není moc reálně vidět. A tak jsem si přidal Citylko Nebula na řídítka, kde hezky je přesně mezi tou kabeláží, která i hezky vyšla na ta širší řídítka a i trošičku zvýšená řídítka. Jo, je to především z toho důvodu, abych zkrátka jednoduše byl na cestě vidět. Jinak musím říct, že jsem si jako velmi zvykl na výšku těch řídítek. Možná pro vás takhle na pohled si říkám, tady to jako není moc vysoký. Není to ale ani moc nízký a opravdu to pomáhá tomu ovládání, když jedete takovou tu, řekněme, sportovnější jízdu. Nastavil jsem si samozřejmě světilka na červeno-bílý, to už víte. Tlumič řízení jsem nechal poměrně, jakoby, jak to říct, doměka. Není moc utažený, vyhovuje mi to. Ta koloběžka je krásně ovladatelná. Konečně jsem si nalepil na rávky, na všechny rávky, ty samolepky od Carbon Reva. Musím říct, že tohle je věc, kterou jako v Carbon Revu fakt jako posrali s proměnutím, protože ten úhel té samolepky je jiný než je úhel toho disku, takže vy tu samolepku musíte přilepovat a furt ji jakoby lámat a pak doufám, že tam nebudete mít nějakou bublinu, což jako není úplně snadný udělat, jo? Takže nevím, jestli prostě, že mi to jako nesmysl, jo? Že jakože ok, udají to třeba podle prvního Tundra, který má 11, tady je ten ráfek trošku menší, to je jako blbost. Nevím, proč to tak mají úplně jako udělaný, každopádně tohle to mohlo být o něco lepší. Z čeho jsem stál naprosto nadšený, jsou tady ty 11-palcový PMTčka v tom o něco menším rozměru, než jsem měl na Nami a jsou vážně jako strašně dobrý. Fakt za mě osobně nejlepší zážitek na PMTčkách, jaký jsem kdy zažil. Tak nějak potom jsem tam teda, to už jste viděli, že je tam ten poddek, ten decliner. Musím říct, že vy jste samozřejmě ve videu, nebo psali mi do komentářů, že to je naprd, že to není vůbec vidět, ale v reálu takhle venku je to vidět opravdu moc hezky a vytváří to takovej příjemný detail, řekněme, zajímavý prvek, něco takového. Mimochodem psal jsem do Carbon Reva, ptal jsem se na tu chybějící díru a prý je to v pořádku. Prý ten kabel můžu vést okolo. Tak já nevím, jestli jste retardovaný, nebo proč bych měl kabel,
který výrobce jako krásně uklidil do toho křídla, proč by ho měl vést sakra okolo? Proč? Tomu vážně nerozumím. Ještě mám teda na cestě ty další šrouby, abych je vyměnil všechny a mohl si tam donandat ty podložky carbon. Revo. Boží zboží. Ne, fakt se mi ta koloběžka, jako, fakt se mi strašně líbí designově. Víte, jeden z důvodů, proč třeba Dualtron si koupit, je ta gigantická komunita. To je něco jako, když byste vzali městský koloběžky, tak tam prostě máte vždycky jistotu v Xiaomi, protože prostě toho mají mraky lidí. Když máte ty, řekněme, high-end koloběžky, jako je Achilleus, tak zase to mají mraky lidí. A třeba okolo Nami a Bronka se ta komunita musela postupem času vytvořit. Vytvořit třeba nějaký náhradní díl, nějaký tuningy. A furt toho není třeba tolik jako na Dualtrony. To je obrovitánská výhoda Dualtronu, že ta komunita je obří a i těch zprovnutí pičovinek na tu koloběžku si můžete koupit jako fakt strašně moc a utratit fakt nechutný množství peněz, pokud samozřejmě chcete. Takže tak. Všeobecně musím říct, že 100 km samozřejmě není vůbec hodně. To ta koloběžka je sotva zajetá, že jo. Ale jsem z ní stále nadšený. Jediné, co mě mrzí, a to jsem říkal už v tom testovacím jízdním videu, je to, že prostě minimotor záměrně tu koloběžku ochudili třeba o ty blinkry. Jo, to světýlko tam je, to oranžový, ono se umí rozblikat. Jediné, co by stačilo, je vyměnit tamhle ten panel a říct té elektronice, já to umím. To, že ta koloběžka nemá klaxon, to asi vem čert, jo, to asi není tak zase jako úplně nutný. Ale podle mě je fakt jako škoda, že ty blinkry, že to jako záměrně ochudili. Jinak to, jak ta koloběžka svítí, mi se to prostě hrozně líbí. Co je zajímavé, tak jsem koukal, že tady to světýlko, to pod tím dekem, se dáme vyšroubovat a vytáhnete vlastně jako kabel. Takže teoreticky, kdyby to někdo nechtěl, tak to může odšroubovat, odpojit a pak tam dát třeba nějakou záslepku nebo něco takového. Furt nechápu ten smysl mít prostě modrý světlo pod koloběžkou. Modrý ještě. Já jsem v životě asi neviděl nic modrýho od Minimotors a oni dají modrý světlo pod koloběžku. Sakra proč? Sakra proč? Takže tak, jízdně je ta koloběžka extrémně zábavná. Musím říct, že na žádný z koloběžek, na který jsem doteďka jezdil, jsem se na silnici tolik nebavil, protože ona je fakt jako strašlivě jí mám v ruce. To je naprostá paráda. Při každém pohybu, při každém centimetru jízdy cítím, že vím, co je pode mnou, že vím, co se tam děje, vím, jak to funguje. A to je prostě báječný. Nejhorší na tom je, že člověk si to prostě musí zkusit. A musel jsem si to zkusit na vytuněném Dualtronu, který má třeba i jako měkčí podvozek, už začíná jako fakt slušně pérovat, i po těch 100 kilometrech se ještě víc jako rozhejbal, že jo. Myslím si reálně, že kdybych měl tady Achilleuse jako v základu, tak řeknu, jo, dobrý, hele, je to silný, dobrý, ale dal bych tam PMTčka, je taky trošku tuší, úzký řídítka. A řekl bych taky, děkuju Tome, vracím. Moc děkuju za zapůjčení do videa a bylo by to. Ale takhle najednou člověk pozná úplně jinou tvář těch Dualtronů. A podle mého názoru je hrozná škoda, že ty koloběžky nemůžou být takovýhle v základu. Pochopím to pružení. To bez pochyby někdo prostě jezdí fakt jenom čistě silnice, protože v Čechách jsou jenom hladké asfaltky, že jo? Počkej, v jaký vesmíru se teďkom bavíme? To nebo je náš vesmír? A, dobře, ale pochopím to, jo? Ale pak jsou ty další věci, které mi přijdou vážně nedomyšlený. Pár lidí se ptalo, jestli mi nenaráží zadní blatník do křídla, ale blatník je netknutý. Jediný, co mi tam občas drnčí, je tam pitomý jako ta nožička, takže tu chci časem taky vyměnit, ale jinak paráda. Od Unikultechu jsem si k tomu ještě doobjednal tu 6,5 amperovou nabíječku, takže můžu dohromady nabíjet 8 amperama, 8,25, když spojím ty nabíječky dohromady. A to je potom strašný fofr. Takže hele, pokud někdo nad Achilleusem uvažujete, tak Unikultech je má v tu dostu chvíli opět skladem. A neříkám, běžte a kupte si ho, ale pokud jste třeba poblíž Boskovic, jo, tak kousek od Brna, neváhejte, zajďte si tam a zkuste se na něm aspoň svést. Ta koloběžka je vážně zážitková. Sranda je, že když jsem se bavil s Tomášem, jakože si ji koupím, on říká, hele, ještě jsem měl domluvený, že ji budu počítat F-drive, bylo by to možný? Říkám, ne, můj miláček, nedám prostě, ne, smůla. No, nedal jsem prostě. Nepůjčil jsem jim to, takže jestli mě sleduje někdo z F-drive, tak se omlouvám, ale tuhle koloběžku na tu měšát nebudete, prostě ne. Takže tak, hoďte mi do komentáře, co na Achilleuse říkáte. Spoustu z vás by možná řeklo, hele, ale když s těma úpravama, že to vyjde na skoro stejný peníze jako Thunder 2, který je silnější a má větší dojezd. Máte pravdu v obou věcech, až na jednu věc. A to je v tom, že když bych do té dvojky nasypal opět to, aby to bylo vyšší řídítka, širší řídítka, PMTčka, tlumič řízení, měkčí kazety, tak už nejsem třeba na, nevím, 110, ale už jsem třeba na 130, že jo.
A pak už je tam ta úspora za Achilleus naprosto jasně znatelná. A tak nějak jsem dospěl k tomu závěru, že mě více baví mít ovladatelnější, agilnější koloběžku na silnici, na zábavu, než mít vloženě super výkonnou bestii, která je zase ale o dost větší a o dost těžší. Achilleuse já úplně v pohodě můžu denně nosit do patra po schodech. Úplně v klidu. Ta váha je něco kolem 40 kg, což samozřejmě se vám zdá jako hodně, ale ono si člověk na to jako fakt zvykne, že to, jako že to nosí a že to je zkrátka jednoduše v cajku. Ještě jsem úplně neskusil tu baterku vjet do mrtě. Jsem na to hodně zvědavý, kolik mi ta baterka dá, ale pořád si stojím za tím, že ta baterka prostě a jednoduše nemizí. V tuhle chvíli mám 61 V, 74% a mám na to 24 km. Jako, tak to asi je prostě těch 50 km. Fakt jako zábavnou jízdu je podle mého názoru naprosto reálné. Přemýšlím, jestli jsem chtěl Achilleusovi říct ještě něco. Za mě osobně asi ne, pokud někdo máte nějaký dotazy, neváhejte se mě zeptat v komentářích. Mějte se strašně moc krásně, budu moc rád, že budete odebírat můj kanál. No a zase příště. Čau.